Historie českého zločinu. Díl 41. Studna. Podle profesora Jiřího Strause, forenzního biomechanika. Franto! Franto, vstávej! Již rychle hoří! Franto, vstávej! Hoří! Neotravuj! Hoří, Franto! Co? Co? Nehoří! Nehoří! Vstávej, no u brázdu hoří! Ježiš, hoří! U brázdu hoří, tak dělej něco! Ježiši, to sakra! Říkám, vstávej! Ježišmarja, no tak vodu, vodu! Pane Bože! Tak noste tu vodu, lidi! Hasiče, hasiče, a hasiče volejte! Přineste vodu a zavolejte hasiče! Jestli je někdo uvnitř, tak tomu už nikdo nepomůže. No, tomu už nepomůže ani svěcená. Tak noste vodu! Franto, dělej noste něco! Noste tu vodu! A vrata jsou zamčený! No podívejte na to! Musí ani řetěz! Hasiče musí někdo zavolat! No hasiče, tam se nedostane! Volejte! Proboha, co se tu stalo? A kdo poničil ty stromy? Vypadá to čerstvě. Ze všech někdo odřezal kůru. No to nevíme. To už jsme tady takhle v noci našli, víte. A v kolik hodin jste sem přišli? To byl hrozný zmatek, pane vyšetřovatel. Manželka mě probudila, že jako u těch brázdů hoří. Jo? No na hodiny jsme nakoukali, že to, ale tak mohlo být tak kolem třetí. No a co se dělo dál? Ale pár dalších sousedů se taky probudilo. Někdo z nich zavolal hasiče. No, snažili jsme se na pozemek dostat, ale byli zamčeni tady ty vrata. Tak jsme holt museli vyvrátit, no. No a všude ležely ty pokácený stromy. A hořelo už celý první patro. No, s kýblema bychom tu nic nezmohli, jo. Tak museli jsme počkat na ty hasiče. No a když přijeli, chtěli brát vodu tady z té studny, tak si někdo všiml, že je na poklopu krev. No a pak hasiči ze studni vytáhli tu mrtvolu. Byl to starý brázda. No a kdo ho vytáhl? No já, tady s Vencou a jedním hasičem ještě. Manipulovali jste pak s tělem? Ne, položili jsme ho tady vedle studny a čekali na kriminálku, ale brázdovou tu jsme nikde neviděli. Její tělo jsme bohužel kránu našli ohorelé v domě. Sousedi nám vypověděli, že s rodiči žil v domě ještě jejich dospělý syn, Stanislav Brázda, ale ten nikde není. No. Nevíte náhodou, kde by se mohl zdržovat? No, kde by... Víte, oni nikam nechodili. Je divný, že zmizel. Tak si představte, že našli mladýho Brázdu. Kde? U statku jeho strejdy. Asi 2 kilometry odsud. A ležel venku přes noc a byl prý hrozně zřízený. Celý od krve, promočený, zmrzlej a mluvil z cesty. Jako by se dočista zbláznil. A kde je teď? No, odvezli ho do nemocnice. Února 1968 se obec Třebáň ve středních Čechách stala svědkem tragické smrti 57-letého Stanislava Brázdy a jeho o 4 roky mladší manželky Marie. Pachatel způsobil paní Brázdové těžké zranění hlavy tupým předmětem, na jehož následky na místě zemřela. Její tělo bylo později nalezeno ohořelé v domě. Její manžel byl nalezen utopený ve studni, měl hlubokou řeznou ránu na levém zápěstí. Pachatel zapálil dům a poškodil stromy a včeliny na zahradě. Jejich syn byl nalezen zraněný v nedaleké obci, byl převezen do nemocnice a později do psychiatrické léčebny, kde se pokusil o sebevraždu. Příčinou smrti Stanislava Brázdy staršího je udušení s utopením. Marie Brázdová byla udeřena několikrát, ano, do pravé poloviny hlavy a obličeje, válcovým předmětem. Ano, což vedlo ke zlomeninám lebky a krvácení do dýchacích cest. Dále, ohořelé tělo Marie Brázdové jsme nalezli v ložnici v prvním patře. Ručičky rozstaveného budíku na nočním stolku se zastavily v čase
Tady. V čase 3 hodiny a 25 minut. Paní Mrázková, vy máte domek hned vedle, že? Znala jste rodinu Brázdovu dobře? Spíš tak od vidění. S nikým se tady nebavili. Nikam nechodili. A mělo to nějaký důvod? To já nevím. Oni se nedávno přistěhovali. Místní jim říkali naplavenina. Prostě nezapadli. Ani se o to popravdě moc nesnažili. Nikdo je tu neměl rád. Měl by někdo důvod se jim takhle mstít? Jako, myslíte ty vraždy a podpálený barák? Ano. To nevím. To sousedi s nima měli i pár potyček. No. Párkrát se porvali a oni jim zase zemsty kradli slepice. Tak vyvrcholilo to asi před 4 rokem, kdy starý Brázda jednoho z nich pobodal. Teď někdy měl být soud. A co ten jejich syn, co s nimi vydlal? Inženýr Brázda? Ano. Ten tu moc nebývá, jezdí domů málo. Hlavně na víkendy. Je vědec, pracuje ve výzkumném ústavu v Praze. Pane doktore, dobrý den. Potřebuji se pana Brázdy zeptat na pár věcí. Jak je na tom? Je pod silnými sedativy. Můžete za ním, ale maximálně na 5 minut. A snažte se ho nerozrušit. Dobrý den, pane inženýre. Můžu dál? Dlouho vás nezdržím, nebojte. Jsem od kriminální policie. Rád bych se vás zeptal na noc z 12. na 13. února. Noc z 12. na 13. února. Ano, včera v noci. To nevím, nepamatuju si nic. Našli vás ráno zraněného ležet u statku vašeho strýce. 2 kilometry od vašeho bydliště. U strýce. Ježišmarja, to je Standa. Cože? Stando, slyšíš? On je mrtvej. Vstávej! Stando, co se stalo? Pane bože! Ne, je jenom zraněný. Zavolejte záchranku! Měl jsem strach, musel jsem pryč. Já jsem musel utéct pryč. Z čeho jste měl strach? Vzpomenete si na něco? Otec mě večer poslal do studny pro vodu, aby byla na druhý den. Vzal jsem vědro na vodu a šel ke studni. Když jsem se sehnul, abych otevřel poklop, tak mě někdo chytil zezadu za temeno hlavy, pořezal mě na krku a na zápěstí levé ruky. Pak mi chytil a po hlavě schodil do studny. A co se dělo dál? Začal jsem se topit. Pak jsem se vzpamatoval a zkoušel vylézat ze studny ven. Když jsem byl asi v polovině, spadlo ho do studny další tělo. Měl jsem pocit, že je to otec. Tělo šlo hned ke dnu. Podařilo se mi nakonec vylézt, ale bylo to jako v pekle. Hořel náš dům. Slyšel jsem, jak tím žárem praskají tabulky v oknech. Volal jsem o pomoc, ale nikdo se mi neozýval. Měl jsem strach, přelezl jsem plot a utekl jsem. Pane inženýre, to vědro na vodu, které jste měl u studny, se nikde v okolí studny nenašlo. Odkud jste ho bral? Přecíni pod schody. No ano, a tam se také našlo. Tak ho tam někdo potom asi vrátil. Jenže to vědro bylo celé ohořelé, pane inženýre.
Takže muselo být v domě v době požáru. Ale... A na místě činu jsme našli jen vaše stopy a vaší rodiny. Takže nic nenasvědčuje tomu, že by tam byl ještě někdo další. A ještě jedna věc, promiňte, ještě jedna věc. V celé zahradě někdo pořezal všechny stromy. Kdo a proč to udělal? Co? Musím vás důrazně požádat, abyste na pacienta nezvyšoval hlas. Prosím? Pan Brázda je velmi rozrušený. Ale... A v jeho stavu nemůžeme riskovat. Výslech budete muset prozatím ukončit. Pojďte ale, se mnou. Pane doktore, pojďte se mnou. Krev! Osoba Stanislava Brázdy byla velkou záhadou. Často měnil výpovědi, které vykazovaly značné rozpory. Brázda mladší nechtěl, aby podezření padlo na jeho otce nebo celou rodinu. Proto měnil výpovědi. Nepřímo jako pachatele označoval sousedy, se kterými měla rodina dlouholeté spory. Rozpory v první výpovědi spatřuji v následujícím. U studny nebylo žádné vědro, ale stálo v předsíni a zcela prázdné. Vodou naplněná zahradní konev byla na záchodě. Po požáru bylo pod vědrem čisto. Policisté také našli dva kapesní nože, a to otcův a synův, s krví na obou čepelích a také synovu košili s otcovou krví. Na místě činu byly nalezeny pouze stopy členů zde bydlící rodiny. Požár byl založen nejméně na dvou místech, hořlavým hnojivem Travex, které rodina pravidelně používala a skladovala v komoře. Cizí pachatel by si pravděpodobně přinesl vlastní hořlavinu. Celý pozemek je obehnán vysokým plotem, který nebyl poškozen. Vrata na pozemek i dveře do domu byly zamčené. Vyvráceny byly až příslušníky hasičského záchranného sboru při hašení požáru. V dětství prodělal Brázda mozkovou obrnu a tato nemoc ho poznamenala do konce života. Byl velmi slabý a měl částečně ochrnutou horní a dolní končetinu a nad případným náročným fyzickým výkonem, jako bylo vylezení z více než 7 metrů hluboké studny, visel otazník. Experiment výlezu ze studny proběhl během vyšetřování v roce 1968. Studna byla hluboká 11,2 metru, k hladině vody to bylo 7,6 metru. Takže, pane Brázdo, vzali jsme vás na místo činu, abychom vám něco ukázali. Právě tady v rámci vyšetřovacího pokusu zkoušíme, jakým způsobem je možné vylézt z té vaší studny a vidíte sám, že i pro trénovaného hasiče to není nic jednoduchého. Můžete nám prosím popsat, jak jste tak fyzicky náročný výkon zvládl se svým zdravotním postižením? Bylo to, jako když se ve vás vzedme obrovská vůle žít. Ten pod sebe záchovy vám dá obrovskou sílu. Aha. Jsem vědec a sám to nedokážu úplně vysvětlit. Opřel jsem se zády o stěnu. Nohama o tu protější a centimetr po centimetru jsem se soukal nahoru. A když padal do studny otec, tak vás nesrazil dolů. Řekněte mi, není to divné? Je. Znovu se vás zeptám na pár nesrovnalostí z vaší předchozí výpovědi. Stále mi tam nezapadá váš poničený sad a včelíny. Vždyť pokácet 28 ovocných stromků, to není jen tak. Pachatel, který založí požár a přitáhne pozornost celé vesnice, tak přece nezůstane na místě, aby odřezal kůru ze všech stromů. To dá přece rozum. Zkoušeli jsme, jak dlouho by trvalo podřezat všech 28 stromků a trvalo nám to 50 minut, pane inženýre. Ten večer tu nikdo cizí nebyl, že? Ne, nebyl. Tak co se stalo? Nedalo se to vydržet potom, co otec pobodal jednoho ze sousedů. Ta tíseň z blížícího se soudu dopadla na celou rodinu. Vzájemně jsme se podezřívali a otec nám pořád nevěřil, že při něm budeme stát u soudu. Každý den se jeho stav zhoršil, nemluvil, propadal depresím, ale odmítal vyšetření u lékaře.
Ten večer byl jeho stav horší než obvykle. Byl neklidný, pořád se něco mumlal. Pak vyšel z místnosti ven a šel nahoru po schodech. Za chvíli se ozval křik. Byla to matka. Běžel jsem za otcem do pokoje. Matka ležela na posteli a chrčela. Z hlavy jí tekla krev. Všude byla krev. Otec nad matkou stál se sekerou v ruce a usmíval se. Za chvíli bylo ticho. Matka byla mrtvá. Tvoje matka si nezasloužila žít v tomhle světě. Tato, nezasloužila. A my taky ne. Zapálíme to tu. Ne. Rozumíš, zapálíme to tu všech podhoří. Ne. A nic po nás nezůstane. Ne, a to ne, pro Boha, táto. Nemůžeme tu dál žít, rozumíš, já tu nemůžu dál žít. Táto z nás tady nemůže dál žít. Boha, táto, to ne. Otec mě pak vyvedl z domu ven a začal odřezávat kůru ze stromu. Ty stromy, ty stromy musí pryč. Ne, táto. Rozumíš, pryč. Nic po nás nezůstane. Pro Boha, táto. Nezůstane tady nic. Ani jeden strom, rozumíš, zahynou. Byl jsem v šoku. Měl jsem pocit, že se to všechno děje někomu jinému. Ale poslechl jsem. Pak mě otec odvedl ke studni. Podával mi nůž a chtěl, abych se pořezal. Je to pro tvoje dobro. Táto, přestaň. Poslední otce, synodní hoch. Táto. Vždycky si mě přece poslouchal. Ne, to ne, táto. Třásl jsem se, ale poslechl jsem. Řízl jsem se do ruky a do krku a pak do mě otec strčil a já padal do studny. Studená voda mě přivedla k sobě. Nechtěl jsem zemřít. Začal jsem vylézat ven. Když jsem byl asi v polovině, do studny skočil otec a srazil mě zpátky do vody. Začali jsme se prát. Otec mě stahoval pod vodu a bránil mi ve vylezení. Nakonec jsem ho přemohl a ze studny se vyškrábal. Dál už ten příběh znáte, pane majore. No ano, děkuji. A proč jste mi tohle všechno neřekl? A my se tady zatím honili za přízrakem a podezírali vaše sousedy ze msty. Když já jsem nechtěl, aby padla vina na naši rodinu, omlouvám se. No. A můžete mi prosím vás ukázat, kudy jste ze zahrady utekl? Vrata byla přece zamčená zevnitř. Támhle ten plot v rohu. Přelezal jsem jen v ponožkách. Boty jsem si sundal ve studni, aby se mi lépe lezlo nahoru. Aha. No jo, vidíte. Ten otisk bosé nohy tu v blátě zůstal. Na stěnách studny byly nalezeny jak vlasy Stanislava Brázdy staršího, tak i vlasy jeho syna. Na cementových skružích jsou krevní šmouhy, jde o krev skupiny 0. Ta byla zjištěna u inženýra Brázdy, zatímco jeho otec měl krevní skupinu A. Konečně pak na stěnách studny, kde byla zvětralá skála jílovité struktury, byly nalezeny otisky manžestrového saka inženýra Brázdy. Jeho bačkory byly později nalezeny ve studni. Dobrý den, pane doktore. Já chtěl jsem se vás zeptat na osobu Stanislava Brázdy, staršího otce inženýra Brázdy. Měl jste je oba ve své péči. Jaký byl jeho psychický stav? Ano, na toho si vzpomínám. Nedávno jsem ho poslal na psychiatrické vyšetření, ale odmítl ho. Jeho psychický stav byl špatný a stále se zhoršoval. V mládí u něho lékaři diagnostikovali neuropsychopatickou konstituci. Kvůli tomu ho i propustili z vojny. Posledních pár měsíců trpěl silnými depresemi, ale odmítal se léčit. A myslíte si, že takový člověk by byl schopen vraždy? S takovou diagnózou a navíc neléčenou, ano, je to možné. Při vyšetřování v roce 1968 byl případ nezvykle rychle uzavřen a za vraha byl označen Stanislav Brázda starší. A protože byl po smrti, nemělo cenu ve vyšetřování pokračovat. Přitom jedna z vyšetřovacích verzí byla, že pachatelem, tedy vrahem matky a možná i otce, mohl být syn inženýr Brázda.
Z hlediska kriminalistiky nebyla tato verze vyvrácená a zřejmě ani nebyla prověřována. Možný motiv nešetření? Brázda byl vydírán Státní bezpečností, jeho vědecká práce pro vojenský výzkum a jeho supertajný úkol. Je reálně možné, že syn spáchal vraždu matky a otce schodil do studny. Syn, inženýr Stanislav Brázda, byl podle posudku amorální až psychopatická osobnost s přehnanou touhou po sebeuplatnění, s hysterickými rysy a kverulantními postoji. Měl silnou citovou vazbu na otce. V roce 2014 jsem k tomuto případu provedl znalecké zkoumání a byl proveden i znalecký experiment. Přesuňme se tedy v ději ze 60. let do roku 2014, abychom se po 46 letech pokusili poodhalit další fakta o tomto známém případu. Jsme v pražském akvaparku. Přátelé, děkuji vám, že jste přišli a že se zúčastníte dnešního experimentu. Pokusíme se ověřit tvrzení ze starého případu Studna. Asi ho všichni znáte, byl zfilmován jako případ majora Zemana. Prosím potápěče a figuranty, aby se připravili. Pane profesore, a co po nás budete chtít? No, potřebujeme si ověřit dvě tvrzení. A to, jestli je vůbec možné ze studny vylézt, pokud vám v tom jiná osoba brání. A za druhé, jestli je vůbec možná nějaká větší potyčka v tak omezeném prostoru. Šířku studny nám bude ve vodě simulovat drátěné pletivo o průměru 80 cm. Hloubka bude jako ve studni zhruba 4 metry. Tak jdeme na to. Tak, pánové, prosím naše dva figuranty. Jeden se bude snažit vylézt ze studny ven a druhý mu bude bránit. Dobře, tak já lezu. To nejde. Když mě drží za nohu, tak prostě nahoru nevyšplhám. No tak ho zkuste nějakým chvatem zneškodnit nebo potopit. No, prosím vás, opatrně. To nejde. Je tu málo místa. Sotva se sebou vejdeme. Nemůžu ani vytáhnout ruce, abych se udržel na hladině. Stahujeme se pod vodu navzájem. No a vy jste navíc dva silní hasiči. Ten, kdo měl tehdy vylézt za podobných podmínek ze studny, byl navíc slabý muž po mozkové obrně. No, to nemohl zvládnout. No taky si myslím. No tak to zkuste ještě jednou, ale tentokrát se vyměňte, ano? Jaký je závěr experimentu a počítačové simulace? Je nepravděpodobné, aby syn byl schozen do studny jako první a poté, když lezl nahoru, skočil do studny otec. Podle počítačové simulace by došlo ke sražení syna dolů pod vodu a otec by jej velmi snadno utopil. Je také vysoce nepravděpodobné, vzhledem k rozměrům studny, aby se obě těla při pádu ve studni minula a oba muži se mohli prát. Prostě ten padající, tedy otec, by takzvaně zašpuntoval toho spodního, co vylezal nahoru, tedy syna, a syn by se jistě utopil. Popis děje, tak jak to uvedl syn, je téměř nemožný. Po uzavření případu Brázda pracoval 3 roky ve výzkumném ústavu v Moskvě. Po návratu ho jako jaderného fyzika a chemika přidělili na utajovanou armádní základnu v Orlických horách. Tam se v té době údajně pracovalo na látkách a vakcínách zachraňujících život při nasazení chemických a bakteriologických zbraní. I když je po 46 letech trestný čin takzvaně promlčen, je na místě si položit otázku. Není pachatelem dvojnásobné vraždy právě syn, inženýr Stanislav Brázda? Odpověď ponechávám na posluchačích.
Thank you.